Čau, zdravím vás Souky a vítám vás u nového videa. Mimo evropský tým naposledy vyhrál mistrovství světa v roce 2002 a to byla skvělá generace Brazilců. Od té doby ale tým z jiného kontinentu turnaj neovládl. Letos se dokonce stalo, že se odehrála dvě čtvrtfinále a na turnaji zůstalo pouze 6 evropských mužstev. V dnešním videu si rozebereme, proč evropské týmy momentálně vládnou fotbalovému světu. Ale ještě než se do toho pustíme, tak nezapomeň kliknout dole pod videem na odebírat a poté na zvoneček, aby ti neuniklo už žádné fotbalové video. Tak pojďme na to. V dnešním videu se podíváme na poslední 4 mistrovství světa, rozebereme si důvody, proč nejsou mimo evropské týmy poslední dobou na to najít úspěšné a nakonec se blíže podíváme na letošní Brazílii a Argentinu, tedy týmy, které už vypadly. Začneme tedy rokem 2006, kdy vyhráli Italové. Semifinálové dvojice ale byly Itálie, Německo a Portugalsko, Francie. Nejlepší umístění týmu mimo Evropu zaznamenala Argentina a Brazílie, oba týmy ale skončily už ve čtvrtfinále. Rok 2010 ovládli Španělé, když ve finále porazili Nizozemsko. Třetí místo obsadili Němci a na čtvrtém se umístila jihoamerická Uruguay s nejlepším hráčem turnaje Diegem Forlánem. V roce 2014 triumfovali konečně Němci. Druhé místo obsadila Argentina, třetí Nizozemsko a čtvrté Brazílie. Tento rok byl tedy na počet týmů v top 4 vyrovnaný, ale oba jihoamerické týmy zápas o umístění nezvládly. No a tento rok máme pouze evropskou čtveřici v semifinále. Francie, Belgie, Chorvatsko a Anglie. Z toho teda vyplývá, že na účasti v semifinále je to 13-3 pro Evropu oproti zbytku světa. Samozřejmě z Evropy na turnaj postupuje nejvíc týmů, ale to nic nemění na tom, že jsou dominantní a právě teď se podíváme na důvody, proč tomu tak je. První a nejdůležitější důvod, který se týká většiny mimoevropských týmů, je nedostatečná kvalita hráčů. Některé země holt nemají takový výběr hráčů, jako třeba Španělsko nebo Německo. To jsou země, které můžou postavit klidně 5 týmů a budou lepší než například Panama. Tím nechci nějak srážet Panamu, hráči bojovali a dali do toho maximum, ale fotbalové to prostě nebylo dobrý. Hodně týmů také spoléhá na pár hráčů, kteří jsou kvalitní a doufají, že je spasí. Příklad na tomto šampionátu je Egypt. Před turnajem jsem četl hodně článků o tom, jak Salah dostane Egypt do playoff a tak dále. To je samozřejmě nesmysl, protože jeden hráč nemůže nikdy nic udělat, protože hráči nikdy nepochopili jeho myšlenku a neměl takovou podporu ze záložní řady, jako má například Liverpoolu. Větší šanci mají týmy, kde je těch kvalitních hráčů hrajících v Evropě více. Je to třeba Uruguay. Fantastická obrana i útok, problém ale vzniká v záložní řadě. Přestože tam hrají bojovní hráči, kteří do každého souboje vletnou na 100%, kvalita tam chybí. A Portugalce to ještě stačilo, ale ti za mě nepatří úplně do té špičky, přestože vyhráli Euro 2016. Když Uruguay narazila na Francii, byla skoro bez šance, protože Francie je právě ten tým, který má podle mě nejlepší střed hřiště na světě. A tam byl mezi soupeři ten největší rozdíl. Druhý důvod je taktická nevyzrálost. Když srovnáte evropské ligy s ostatními, je tam mnohem více taktiky. Už od malička jsou více nuceni do taktiky než například v Jižní Americe, kde se radši věnují práci s míčem. Hráči z jiných zemí samozřejmě v Evropě taky působí, ale nikdy na tom nebudou takticky tak dobře, jako jsou Evropani. Opět dám příklad, a to Japonsko. V osmifinále proti Belgii hráli fantasticky. Mně jako fanouškovi Belgie by nevadilo, kdyby zrovna Japonsko šlo dál, protože jejich výkon na mě zapůsobil. Nebáli se hrát, poctivě bránili a svoji kvalitu ukázali i vepředu. To, že poté přišel na hřiště Fellaini a Belgie totálně změnila styl hry, to neberu jako taktickou nevyzrálost, protože mi je jasný, že Japonci prostě nevyrostou. Jako taktickou nevyzrálost považuji gol na 3-2. Japonci špatně zahráli rohový kop, který sebral Courtois, předal ho Kevinovi a už se to valilo. Je poslední minuta, hrajete osmifinále mistrovství světa. Nemáte skoro žádnou šanci dát gol z rohu. Doteď nechápu, proč nerozehráli roh nakrátko, jako to dělali skoro celý zápas, a neudrželi míč, aby se hrálo do prodloužení. Japonci na mě navíc nepůsobili dojmem, že jsou unavení a v prodloužení by bylo všechno otevřené. Špatné taktické rozhodnutí poslalo tak Japonce domů. Já samozřejmě chápu, že chtěli vyhrát, ale pokud je poslední minuta, základ je hlavně z rohu získat održený míč a mít to vzadu zajištěné. Třetí důvod je neskušenost s velkými zápasy. Zatímco hráči z Evropy jsou zvyklí hrát skoro každý týden před plným publikem, proti velkým soupeřům a proti nejlepším hráčům. Pro hráče mimo Evropu je to novinka a nemusí to vždy psychicky ustát. Hráči nemusí působit úplně v top týmu, ale pokud hrají například za průměrný tým v Premier League,
skoro pořád potkávají ty nejlepší hráče a ví, jak se proti nim soubojí chovat. A poslední důvod se týká hlavně Argentiny a Brazílie a to je jeho americká mentalita. V týmu je jeden kvalitní hráč vedle druhého. Každý je schopný obejít tři hráče, ale největší jejich problém je, že si neuvědomují, že fotbal je týmový sport a sám nikdo nic nedokáže. Jo, divákům se líbí, když děláte jednu parádičku za druhou. Je to efektní, ale není to efektivní. Samozřejmě musíte v týmu mít takové hráče, kteří se umí uvolnit jeden na jednoho. Ale hlavní je myslet na tým. Trofej totiž nikdy nevyhraje jednotlivec. Nikdy. Ale tým, ve kterém se hráči můžou spolehnout jeden na druhého. Ostatní týmy jako Uruguay, Chile nebo třeba Kostarika se takto nechovají. Hrají týmově a zase jim chybí to něco navíc, co třeba Brazílie má. Stačí se podívat, jak daleko se letos dostalo Rusko jenom díky tomu, že hráli jako tým a všichni na hřišti nechali 100%. Jo, k tomu samozřejmě přispělo i domácí prostředí, ale i tak musím Rusy vyzdvihnout, protože byli jen krůček od semifinále. Teď se blíže podíváme na Brazílii a Argentinu na tomto mistrovství. V minulých letech jsem měl výhrady ohledně sestavy, kterou volila Brazílie, protože mi přišla až moc ofenzivní a nevyvážená, což se ukázalo v památném semifinále 2014, kde od Němců schytali 7 gólů. Letos to podle mě ale měli poskládané dobře, až na Fagnera jedný z nejlepších obránců světa a navíc za nimi brankáře skvělou rozehrou, což dříve Brazilci taky neměli. A hlavně před nimi čistě defenzivní záložník Casemiro nebo Fernandinho, kteří zastavovali akce soupeřů a zajišťovali ofenzivní výpady krajních beků. Dále box-to-box záložník Paulinho, který pomáhal jak dozadu, tak dopředu. Musím vyzdvihnout jeho náběhy za obranu, když si hrotový útočník zběhne do hlouby pole pro míč. Právě z tohoto náběhu skoroval v zápase proti Srbsku. Před ním na tomto turnaji nejlepší hráč Brazílie Coutinho, který tvořil hru a navíc dokázal střelit 2 góly. Zleva Neymar. No, to je kapitola sama pro sebe. Fantastický fotbalista, který sám může rozhodnout zápas. Já osobně ho ale nemám rád kvůli tomu jeho simulování. Já to nechápu, víš, že na stadionu je několik kamer a stejně ze sebe dělá šaška, ale to tady teď nebudu dál rozebírat. A zprava hrál nejčastěji Willian, který se dokáže uvolnit jeden na jednoho a buď centrovat do vápna, anebo střílet. Jako náhrada tam chodil Douglas Costa, který se mi na mistrovství líbil víc. Jedinej post, se kterým jsem nesouhlasil, byl útok. Tam podle mě měl hrát pracovitý Firmino na místo Jesuse. Já nevím, Jesus není špatný, ale přijde mi až moc přeceňovaný. Firmino je lepší v soubojích a když hrál Jesus, tak Brazílie neměl na koho centrovat. Firmino navíc skvěle presuje a pomáhá dozadu, takže já bych volil Firmina, ale je to pouze můj názor. Brazilci rozhodně nesklamali, zápasy ve skupině se mi nějak extra nelíbily, ale zvládli je až na první se Švýcarskem úspěšně. V semifinále ukázali svoji kvalitu, když si poměrně jednoduše poradili s Mexikem a v čtvrtfinále byla Belgie šťastnější. Jak jsem zmiňoval, že nehráli dříve týmově, tak na tomto turnaji mi to tak nepřišlo. Ale bohužel pro ně narazili na velmi silnou Belgii. Proč teda nebyli úspěšní? Kvalitu měli obrovskou, takže to není ten důvod. Takticky jsou vyspělí, protože všichni hráči až na Fagnera působí v nejlepších evropských klubech. Částečně bychom mohli říct, že nezvládli rohový kop Belgie, ale to byla spíš smůla, protože Fernandinho nic neviděl a míč ho trefil. Zkušenost s velkými zápasy tyto hráči jednoznačně mají. Jako tý na mě působili, i když někteří hráči hráli hodně na sebe, ale to k ním prostě už patří, s tím nic neuděláme. Ale oproti minulým turnajům hráli týmově. V osmifinále ale narazili na Belgii a v takových zápasech už rozhodují maličkosti a musíte mít taky trošku štěstí. Brazílie nezvládla první poločas, když je Belgie trestala ze standardní situace a z rychlého breaku. Ve druhém poločase si ale vytvořili dost šancí na to, aby zápas srovnali. Belgie ale podržel v tom zápase skvělý Courtois a Brazílie tak jela domů. Do příštího mistrovství světa bude muset obměnit obranu, ale jinak mají mladý tým a určitě budou zase patřit k favoritům. Co se týče Argentiny, tu blíže rozebíral Práža ve svém videu, to vám právě teď vyskočilo. Každopádně tam bylo spoustu věcí špatně, ale určitě se na to koukněte, abyste viděli i jeho názor. Já vám ukážu porovnání Brazílie a Argentiny, co se týče statistik. Argentina odehrála 4 zápasy, dokázala vyhrát ale pouze jednou s Nigérií. Dvakrát prohrála, a to proti Chorvatsku a Francii. A v prvním zápase pouze remizovali s Islandem. Na to, jako měli útočnou sílu, kterou nedokázali správně využít, střelili pouze 6 gólů a potvrdilo se, že mají špatnou obranu a že ten Otamendi není zas tak dobrý, jak vypadá v City. Protože dostali 9 gólů, což je v průměru více než 2 góly na zápas. Nejlepší střelec týmu byl Agüero, tak ho Sampaoli pro jistotu nechal po semifinále na lavičce, aby náhodou nedal gól. A Argentina si připravila 18 střel na branku, to značí o poměrně vysoké produktivitě, protože každá třetí střela na branku skončila gólem. Brazílie odehrál o jeden zápas navíc,
3 zápasy dokázala vyhrát a všechny poměrem 2-0. Jednalo se o zápasy s Kostarikou, Srbskem a Mexikem. V úvodu šampionátu remizovali se Švýcarskem, ale první velký zápas nezvládli s Belgií. Střelili 8 gólů a pouze 3 inkasovali, což svědčí o tom, že letos měli tým více vyvážený. Nejlepší střelci už zmiňovaný Neymar s Coutinhem a Brazilci si připsali za turnaj až 40 střel na branku, což svědčí o tom, že měli hru často pod kontrolou a soupeře dobývali a nebáli se vystřelit ze střední vzdálenosti. To je oproti Argentině velký rozdíl. Ti sice drželi míč, ale nebyli vůbec nebezpeční. Takhle je to teda pro dnešek všechno. Na závěr mám pro vás ještě klasický pár otázek. První otázka je, komu přejete vítězství na mistrovství světa? Druhá, napadá vás ještě nějaký důvod, proč Evropa vládne světu a v ostatních zemích nejsou schopni vychovat takové hráče? A poslední, jestli byste být trenérem Brazílie postavili Firmina nebo Gabriela Jesuse? Věřím, že se vám dnešní video líbilo a těším se na vaše postřehy a komentáře. Zatím se mějte přesně tak, jak chcete a užívejte si rozhodující zápasy tohoto turnaje. Zatím čau.